Jirek Dušín a za ním už jdou Rychlonožka, Jarka Metelka, Červenáček, Jindra Hojer a Rychlonožka. Rychlé šípy. To je bratrstvo kočičí pracky, darebáci. Šípáci, hlupáci, šípáci, hlupáci. Fuj! Vy zárodku zla a všech darebáctví, běžte pryč, nekažte nám pěkný večer. Šípáci, hlupáci, šípáci, hlupáci. Zmocníme se vaší pracky, uvidíte. Šípáci, hlupáci, šípáci, hlupáci. Bratrstvo kočičí pracky, schází jenom bublina. Bublino? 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 Fuj, je to? Bublino? No, není tady. Víte, proč má Jarka Metelka kníry? Nevíte, protože v Čechii jsou saláti a vyhrál Rapid, tak si za trest musel nechat narůst knír. To jsou celý oni. Dámy a pánové, ale protože dnes večer nebudeme jenom mluvit a bavit se, budeme také zpívat a hrát. A tihle rychlí šípy jakoby se nehýbali. Běžte a budeme se těšit s vámi na shledanou. A teď tady přivítáme Kameloty. To je skupina, která hraje na spoustu hudebních nástrojů a budete sami koukat, jak jim to pěkně ladí. Kluci, do toho! Stáje přítel. Věř mi, koně pláčou, povídám. To byla půlnoc, to křik o pomoc už letěli. Hej na koutu a buhýkám. Zachraňte koně, křičel jsem tisíckrát. Žil jsem jen pro ně, bránil je nejvíckrát. Než přišla chvíle, kdy hřívy bílé pročesal plamen, spálil na trón. A v plamenech kraj už nedýchal. Já viděl, jak to hříbě umírá. Klisna u něj a smutečný děj se odbývá. Jak tiše pláče, oči přivírá. Zachraňte koně, křičel jsem tisíckrát. Žil jsem jen pro ně, bránil je nejvíckrát. Než přišla chvíle, kdy hřívy bílé pročesal plamen, spálil na trón. Zachraňte koně, křičel jsem tisíckrát. Žil jsem jen pro ně, bránil je nejvíckrát. Zachraňte koně!
Kdo je to tady? Pro Boha. Haló, pane, slyšíte? Vstávejte, vždy tady zmrznete. Haló, je vám zima? Je. Je. Tak co, kdybychom si zapálili tady náš elektrický táborák? Vidíte, už nám Doruda barví tváře. Je líp, ale já vás znám. Vždyť vy jste Pavel Bobek. Já jsem Pobuda, co zmrzl. Pobuda Pavel Bobek, co zmrzl a teď se znovu rozehřívá. A tak to má být. Vy určitě víte, že dnešní večer, výtěžek z něho, je věnován na cestu skautů na skautské jamboree do Chile. Víte? Já o tom moc dobře vím, ano. A pojedete tam také? Já si myslím, že sice ne, ale nicméně přesto tady čekám na svůj náklaďák. Tak to je výborné, tak jestli vás mohu poprosit, běžte čekat tamhle k tomu mikrofonu a já si tady zatím opeču svůj prut. Co bych také celý večer jiného dělal. Čekám na svůj náklaďák. Co mě vezme dál. Jedu dál, i když už nemám s kým. Na cestách v dešti sní, tolikrát jsem stál. Každý kámen zblízka prohlížím. Tady nás vzal dýzlák s uhlím, a já se svou harmonikou doprovázel její tiché blues. Všechny písně, které šofér znal, za to, že nás vzal, jsme hráli dál. Nás potom vzal za jiný blues. Všude, kam se podívám, tam slyším její blues. Jinou písní zní. Na každém tom náměstí snad ze mě zůstal kus. Vzpomínám si na každý z těch dní. Vzpomínám na chvíle, kdy jsem byl svůj. Každou noc věk zála dechem svým, ať byl mráz či sníh, znala mé sny i má tajemství. Vyměním dny zítřejší za jeden z včerejších, za jediný z těch, kdy byl jsem s ní. Tady někde blízko musí být jedno náměstí, kde mi řekla, domů otáčím. A já doufám, že našla tam své štěstí v neštěstí. Sám pak zase šlapu budláčím. Všude, kam se podívám, tam slyším její blues. Každé město jinou písní zní. Na každém tom náměstí snad ze mě zůstal kus. Vzpomínám si na každý z těch dní. Vzpomínám na chvíle, kdy jsem byl s ním. Vzpomínám na chvíle, kdy jsem byl s ním.
vzpomínám na chvíle, kdy jsem byl s ní. Dámy a pánové, 6. července 1907. Nebylo zrovna nejhezčí počasí, ale toho dne na jedno místo v Praze dopadl sluneční paprsek. Bylo to místo, kde se narodil malý, docela maličký Jaroslav Foglar. A jak rostl, stával se on sám vlastně takovým slunečním paprskem pro nás všechny, kteří jsme se tady v tak příjemném a hojném počtu sešli. Chci teď poděkovat sám za sebe a chci přivítat první gratulanty. Gratulanti, pojďte sem, není to nikdo jiný než pětice chlapíků, kteří upekli malou, ona je dost velká, pozornost, upekli ji v dřevěné mikrovlnné troubě pro Jaroslava Foglara Jestřába, kterého si dovolím teď pozvat mezi nás na pódium, aby převzal gratulace a sladké překvapení. Milý Jestřábe, přejeme ti hodně zdraví, štěstí, vždyť štěstí a spokojenost, to je lékař pravý. Jak lékař pravý? A to je dort ve formě tábora i s vlajkou pro Jaroslava Foglara. Prosím specializované nosiče dortů, aby nastoupili a pomohli Jestřábovi. Ještě já vás zdravím, pane Foglare. Já široko budu věčně tajemným zachrastěním ježka v kleci budit stovky a stovky kluků. A ti pak budou své uličky a náměstí přejmenovávat na stínadelská zákoutí. Ještě mnohokrát zazní bezeslovná píseň vontů a od věcí nepřátelé se usmíří. Žlutá je barva naše. Širokova gratulace. Ano, my všichni máme žluté odznaky a tady jsou gratulanti, které jsme nečekali. Je to bratrstvo kočičí pracky. Tak tahle je za bratrstvo. Všechno nejlepší, Jestřábe. Jste velice hodný a moc mě překvapilo takové to vlídné přijetí tady. Já jsem to vůbec nečekal a úplně mě šly na mě jako slzy a rozpaky. Ale bylo to velice hezký a moc vám za to takové přivítání, které jsem nečekal, moc vám za to děkuju. Děkujeme za vaše poděkování, ale my děkujeme vám. Zasně, už je pozdě, musíš spát. Říkala máma o půlnoci tolikrát. Zhasnul jsem na oko, než klaply dveře, louskal stránku další. Běžel jsem s Petrem první místo vyhrávat. A s Ludvou do kotliny chajdu poskládám. Tábor na bobří hrázy, Rikitan kámoš, i když starší. Tak dík, pane Foglar, to se má. Ty knížky dali víc, než zbor občanských nauk, co nám život natlouká. Tak dík, možná se sejdem odřízkat,
šumí větr stromů a do měsíce hromů bych se hnal. Volal mi přístav a honil dvouhlavý, tajemnou řásnovkou mi šlapal na paty, špehírkou nakukoval a zkoušel svazek klíčů zvenčí. Z kampy jsem vybíhal tak bleskem do pátku, pod vlajkou junáků ctil devadesátku. Usínal za úsvitu, kdy dříví na oheň se tančí. Dali víc než zvor občanských nauk, co nám život natlouká. Tak dík, možná se sejdem u tříska. Tam šumí větve stromů a do měsíce hromů bych se hnal. Tam šumí větve stromů a do měsíce hromů bych se hnal. Vytvoříme teď pro vás takový živý obraz ze seriálu Rychlých šípů. A bude to živý obraz z dílu, který se jmenuje Rychlé šípy loví trilobity. Dvě z postav promluví a třetí se u úst objeví typický obláček, ale bude prázdný a vaším úkolem, teď jen tak neformálně, bude určit, co ten jeden, je to Bohouš, má říci. Pojďte si to vyzkoušet. Takže pozor, začínáme. Co to tam dole máte? Báječné zvíře, trilobita. Živýho! Ano, každý, kdo uhádl, vyhrál, ale nevyhrál bohužel nic, jenom teplý pocit z toho, že to ví. Víme to všichni, děkuji. Proč ten už nešel zpátky,
jsem domů dopis. Udal jsem mi zpáteční adresu. A čekal, čekal na odpověď. Žádný dopis nedošel. A já jsem zjistil, že jsem byl na té cestě tuláků příliš dlouho. Možná do věří dálky, jen ve vzpomínkách zazní jeho smích. Řekněte nám, proč ten už nešel zpátky, ten oheň neuvidí na koleji kresavý. Teď se pojďme podívat, jak vypadala móda v době rychlých šípů. Prosím účastníky naší módní kolekce a dovolte mi odstartovat módní přehlídku tím tradičním, připravit ke startu, pozor, teď! Černý jezdec, podívejte se na něj. Možná trošku dlouhé vlasy, boty zvolil těžké. Podívejte, vždyť běží jako sloní mládě. Kupředu, chlapče, kupředu. Zbytečně dlouhé manžestráky a už je vepředu. A já už startuji druhého soutěžícího. Mirku, připravit ke startu, pozor teď. Mirek Dušín. Mirek Dušín, ale krásně běží. Mirek Dušín, žluto-hnědá kombinace a vzorně srolované ponožky. Můžeš běžet, Mirku. Co chce ale udělat ten s tím dřevem? Protestuji, to je nečestné a nesportovní. Mirek padá k zemi, to je malé neštěstí hned na úvod naší přehlídky, ale to by nebyly rychlé šípy, aby tu nebyly. Kdo to je? Jindra Hojer a Jarka Metelka. A co asi přinášejí svému zraněnému kamarádovi ve svých kompletech? Jarka zvolil modrou barvu, Jindra Hojer červeno-bílou, asi trošku patriot. A už skládají jejich stoličku, aby za chviličku pomohli svému kamarádovi. Stolička rychlých šípů a opět funguje. Bravo, bravo, bravo. Dámy a pánové, všem to sluší, sluší, sluší a jak vidíme, všichni mají vzorně umyté uši. Já se podívám do programu. Halo, pojďte zpátky. Vlasta vám něco chce. Vlasta. Ten symbol dívčích půvabů. Jistě bys byl zvítězil, kdyby ti nevhodili překážku do cesty. A vám třem vlajku také vyšijeme. Právě jste byli svědky vzniku rychlých šípů. A zatímco na jedné straně je radost a štěstí, tady přichází stáří. Ano, je to Jeremiáška. Na svých 85 let docela ještě štramák, ale na barvách je to vidět. Černá barva, nahrubo srolované podkolenky a bolest v páteři. Ano, to je stáří. Jeremiáška, půvabná i ve svých letech. Tak co, Jeremiáška, je doma? Já nevím, no vlastně je doma. Zloděj, jak chodil zloděj ve své době oblečený?
Měl podrážky podražené plyšovou podrážkou, aby nebyl slyšet. Hluboké kapsy, aby mohl lup spokojeně nabrat do kapes. Co si asi poví? Tak, o půlnoci na křižovatce vypij a nedívat se nalevo ani napravo a třikrát si přitom odplivnout. Jestli se mi to podaří, potom si odplivnu třeba 100krát. Jeremiáška a zloději, včetně malého doplňku modré bandasky. A už tu máme další model, který nám tak trochu připomene tu pěknou atmosféru Vánoc. Ano, adventní písně, jak rádi rychlé šípy zpívali a vždycky se k tomu pěkně umyli a oblékli. Límečky jsou naškrobené, svaly pěkně natažené a v očích veselé plamenky. Kluci, pojďme si to dát ještě jednou a vy všichni sebou. Nad Betlémem vzešla hvězda nebývalé jasnosti, svítila všem lidem ve tmě do daleka do noci. Tak to bylo pěkné, ale kdo to támhle přichází? Někdo se sem blíží ze tmy, podívejte se. Ale vždyť to je Tonda Pírko. Je čas Vánoc a Tonda Pírko je oblečený stejně, jako se chodí u Pírků doma. Je v zeleném a má čepici. Stejně tak pan Pírko i paní Pírková nosí čepici. Jsem Tonda Pírko, spím v nedaleké vápence. Nemám nikoho. Ty dárky jsem z ukrytu vyndal. Ale jak slyším vaši píseň, nedal mi to. Musím vám je vrátit. Nemohu je ukrást. Vánoce jsou svátky míru a odpuštění. Zveme tě k našemu stromku a dáme ti i něco z našich dárků. Zůstaň takový, jaký jsi v tuto chvíli. Můj tatínek ti opatří místo v chlapeckém domově a tam se můžeš vyučit nějakému řemeslu. Takže to dobře dopadlo a tak to o Vánoce. Ale tohle je odvrácená strana života, dámy a pánové, model, který předvádí Maximilián Dráb, používáme až při posledních příležitostech. Stopy filatelie jsou patrné, je celý od známek a lepu. Maximiliáne, omylem jsem spálil obálku s modrým Mauriciem, mou největší pýchou. Žal zničil můj život. Cítím, že umírám. Náklady na pohřeb zaplatil Milián Dráb 13. září 1901. Maximilián Dráb a jeho dlouhý modrý kabát, který krásně kontrastuje s bílými vybělenými kostmi. Další model je veselý. Jmenuji se Alžbětina Prknářová. U nás mi říkali haha bimby. Pravá ruka podkovy a jako taková prohlašuji jen přes naše mrtvoly. Haha bimby, modrá, červená, žlutá, všechny barvy jara. Krásný klobouček a mašle tvoří dokonalou harmonii spolu s pyjami na tváři. Haha bimby byla vzorem mnoha děvčat. Je to možná trošku smělý model, ale rozhodně haha je, jak se skloňuje haha. Haha je slušný. Haha, toho Bohdá nebude, aby haha bimby z boje utekla. Haha bimby, zatím zdá se královna našeho volního večera. A kdo je to tady? Tak mě tak něco říká, že nás dneska něco čeká. Kdyby to tak bylo, říká
Peace Clown. Ta dvojice, která tak ráda mlcá, vidíte, jejich model je dřevěný s prken. Možná tam něco mají, ale to nevidíme. Myslím, že jim to sluší. Macíř, i hned k panu řediteli. A to je spěchu, to je spěchu. To asi zase bude nějaká pochvala. Ať je tu klid, než se vrátím. Macíř, stělesnění arogance všeho zlého, je v hnědém, dosti zapáchajícím oděvu, jako doplněk má vepřovou hlavu. Strašný model a pískot mu právě patří. To není pravda! Žádným křovým jsem se neprotahoval! Celou dobu jsem byl v budově! Lžeš! Osmi z podláku tě usvědčují! Takové rostou tam dole u plotu! Božo Krupičko, vím, že jsi Tonda Pírko, ale přesto tě jmenuji opět vedoucím šestnáctky. Bude v tvých rukou, v nejlepších rukou. Dámy a pánové, Tonda Pírko, všechno dobře dopadá. A teď, kdo to je? No to je přece rychlonožka a nese nějaké vánoční překvapení. Podívejte, už veselý hvist na jeho rtech prozrazuje, že má něco opravdu povedeného. Ale teď si počkáme, co řekne, až uvidí tuhle tu pěknou klouzačku. A ejhle, klouzačka, no to se musím taky sklouznout. Bouřku hodím zatím za dveře toho domu. A jde se klouzat. K tomu používá kluské boty, kluské traťasy, kluskou košili a také kluský střih vlasů. A podívejte, že se mu to vyplatilo. Klouže jako namydlený, ale zatím... Bratrstvo, podívejte, špinavý umounění a stará samá darebačina. Co to s tím kloboukem děláte, plantážníci? Pořádně krabici zavři, ať rychloňožka nic nepozná, pak zmizíme. Bratrstvo kočičí pracky mizí, o jejich modelech ani nebudeme hovořit a rychlonožka se vrací. To bude tatínek večer překvapený, až krabici otevře. A to už je tatínek rychlonožka, důstojný pán, zřejmě úředník berního úřadu. A podle toho také vypadá. Vybraný vkus, krásná kravata, která ladí se sakem, které má vzadu Honzíka, paspulku a je pěkně nabíraná. Ty volány mu opravdu sluší. To jsem tedy zvědav, komu je určen tento dárek. Teď na chvilku zhasneme, Pepíčku, neboj se. Cvak. Dám dárek pod mě z krabice a nasadím tatínkovi na hlavu. Teď znovu rozsvítíme a podíváme se na tu nádheru. O, takové nemístné žerty a na Vánoce. Zatrec si budeš stoupnout ke dveřím a hned. Rychlonožka a rychlonožkův tatínek. Tak vida. Chtěl jsem dát tatínkovi bouřku a zatím se bouřka snesla na moji hlavu. Co na plat, i to jsou někdy takové Vánoce. A tamhle už se nám chystá další model. Podívejte na něj, vždyť to je dlouhé bydlo. A co je tohle? Pro boha, kartonová móda se sice používala ve 30. letech,
Bylo to pro sociálně slabší vrstvy, kartón dovede hřát. Vidíte, že se lze pohybovat velmi důstojně a elegantně i v takovém velkém modelu. Od jakékoliv pračky nebo myčky nebo chladničky dnes můžeme vyjít při přípravě kostýmu. Prosím scénku. Koho hledáte, pane? My jsme, teda já jako tento, prosím vás, jdu tady správně k nádraží. Já jsem totiž zabloudil, víte? To je zvláštní. Ten člověk mluví dvojhlasně. A na jaké nádraží? Tady, na dvorečku. To jsou mi nějaké nemístné výmluvy. Píš! Krysa, zakryce, kdo můžeš! Krysa! Krysa, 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 oblíbená zbraň bratrstva kočičí pracky. A tady je máme, špiony. Tak kdo vás poslal rychlé šípy, co? A nebo že vy hošánkové přišli z vlastní píle? Ano, dámy a pánové, módní přehlídka narušena krysou. Nezdárníku, rostou lanče, takhle se chodí domů. Pojď, dostaneš vejprask, za trest dostaneš jen chlebovou polévku. Dajebátu, vostlivej, fuj, haf, haf, buf, haf, haf. Křičte si na mne, řešte si mne, mučte si mne chlebovou polívkou. Stejně jsem nejšťastnější chlapec. Vždyť jsem viděl rychlé šípy. A já teď mám nádhernou příležitost přivítat mezi námi jednu slavnou osobnost, legendu, která měla to štěstí, že se zúčastnila skautského jamboree v holandském Drontenu. Pan Jiří Suchý. Dobrý den. Dobrý večer. Já děkuji za to krásné přivítání, akorát, že jsem tam nebyl. Aha. To je škoda. Já vám přeju dobrý večer. Potkala mě v životě taková krásná čest, že jsem byl autorem písniček, které dodneska se zpívají prej při táborácích. Já si toho považuji daleko víc, než kdyby je vysílali od rána do večera všechny 4 televize. A já bych si dovolil vám některý připomenout. Pokud byste se rozhodli, že si je zabroukáte se mnou, není na světě nikoho, kdo by vám v tom mohl zabránit. Ta první písnička je o dívce, která byla krásná. Byla milá, byla chytrá, zkrátka fajn. Na zahrádce něco ryla. Říkali jí, bože, jak oni to říkali? Clementine. Kolik má prej nápadníků a o tom nemá nikdo šajn. Podávají si u ní kliku a každej by chtěl Clementine. Jednou ráno přišel jeden a napůl Abel, napůl Kain a napůl peklo, napůl Eden a začal svádět Clementine. Tělo rovný měl jak lajna, nejrovnější ze všech lajn a tak vznikla láska tajna mezi ním a Clementine. Když je radost,
přijde smutek a zmizí vše, co bylo fajn. Její darling od něj utek a zbyla sama Clementine. Jednou přišel pozdrav z Vídně, Junge Frauen, Alter Wein. Jinak se mám celkem bídně, žij si blaze, Clementine. A do duše jí vnikla tíseň, a tak se vrhla, na co ona se to vrhla, na kokain. A tím končí nejen píseň, ale taky, taky Clementine. No a teď poslední písničku, kdybyste si měli chuť zaspívat, tak stačí jenom refrén a ten je natolik jednoduch a lehk, že ho svede i nejprostší z přítomných. Melodii ta vám vleze do ucha sama a text zní je. A mě Laura si samou loknu, ráno přistoupila k oknu a vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela, na nic víc nemyslela, je. A nutno ještě podotknouti, že si vlasy kurvou kroutí a nesuší si vlasy fenem, nýbrž jen tak nad plamenem, nýbrž jen tak nad plamenem, je. A jednou vlasy sežehla si a tím pádem je konec krásy. A když přistoupí ráno k oknu, nemá vlasy samou loknu, nemá vlasy samou loknu, je. Vlasy už nestará se a diví se světa kráse a vidí plno jiné věci a to za to stojí přeci, a to za to stojí přeci, je. Vidí plno jiných věcí a to za to stojí přeci, a to za to stojí přeci, je. A teď mám tu čest pozvat na pódium dalšího a sice posledního hosta dnešního večera, to je Babi Daněk. Děkuji za pozvání. Čekal jsem, že zahrajete Rosu. Já ne, ale já jsem totiž slyšel, že vy zahrajete Rosu. Vy jste složil píseň o rose. No vy taky. Já taky, no každý slušný skladatel složí aspoň jednou za život píseň o rose. Že jo, takže... No jistě s tím drobným rozdílem, že ta vaše rosa je taková poetická, kdežto ta moje je technická, jako na kolejích, jo. No, tak já bych si teď rád poslech tu technickou. Tak je jako jazyk stále naráží na vylomený zvuk. Tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zaznál. Přede mnou stíny se plouží a nad krajinou krouží podivnej pták. Pták nebo mrk, tak do toho šla. Do dlaně dám, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta. Nek
konečně dlouhý monotónní blůd. Je ráno, je ráno, nohama stíráš rosu na kolejích. Bajda dobře hlídá po cestný, co se nocí toulá. Co si radši počkaj, až se stlí, a pak šlapu dál. Po kolejích táhnou bosí a na špagátku nosí celý svůj dům. Deku a rum, tak. Konečně dlouhý monotónní blues. Je ráno, je ráno, nohama stíráš rosu na kolejích. Nohama stíráš rosu na kolejích. Se nám to hodně chýlí, tak nebudu moc povídat, nebudu vůbec povídat a pojedeme hned dál na poslední písničku. Jak léta jdou, se neohlížej, co z komu dál a co teď z toho máš, ze záplat plášť, nohy, co neuhlídáš, zas někam jdou, sám nevíš kam, zem nad hlavou a nebe pod nohama, jak pavouk síť, své cesty proplítáš, jdeš rovinou, šlenky za horama a pak si tam a dál se dáš. Déšť v korunách se s listím rozpovídal, pochopit svět, jo, co bys za to dal. Hledáš ten klíč, co vše by otevíral, klíč ke štěstí, svůj malý král. Až pochopíš a necháš účtování, co z komu dál a co teď z toho máš, vezmeš svůj plášť, padáš se rozsouraní dál jednou z cest, vždyť už to znáš. Dík, ahoj. Babi Daněk a Miloš Dvořáček. Dámy a pánové, přišel čas si dopnout saka, protože se blíží slavnostní zakončení a já teď zvu všechny, aby se dostavili na pódium. Černý muž pod bičem otrokáře žil, černý muž pod bičem otrokáře žil, černý muž pod bičem otrokáře žil, kapitán John Brown to zřel. Glory, glory, hallelujah.
šakudována jest, hrstka statečný šakudována jest, hrstka statečný šakudována jest, kapitán John Brown je jas. Já se cítím pořád tak jako dříve, mě nic nebolí, celkem mě nic není, tak já se necítím jako starý člověk. No teprve, když mě lidi přijdou, když mi říkají, tak nám ještě něco hezkého napíšte, tak nám tu ještě chvilku ostaňte. Takové povzbuzující hesla, když mě hádají před očima, tak teprve si uvědomí, že jsem vlastně starý člověk, který už to nemá co dělat, že už jsem přestoupil tu věkovou hranici. Jo, tak to. A já mě u 85, tak si řeknu, že přesluhuju asi 20 roků. Mně schází takovej rodinný stav, víte, abych tady měl někoho, s kým si můžu povídat soukromé věci z dávných let a tak dále. No, a to byla jedině ta maminka, teda, která bohužel zemřela před 11 roky asi. Prosím. Ale Sámpe, neřeknu ti své jméno, to není důležité. Ale mám pro tebe dneska od Modrého trojuhelníku. Jestli se chceš dozvědět něco zajímavého, tak přijď dneska večer v 6:30 na Františe. Dobře. Čekej, až se ukáže modrý světlo. Ano. Jdi potom za ním. Čekáme tě určitě. Ahoj. Ahoj.
Na kraj se snesla bílá noc. Všechno už spí, ale my ne. My nemůžeme. Dnes je přece úplněk. Tam dole pod lesem čeká na nás naše sluneční zátoka. Tam je kouzelně bílo v takovou noc. A roztavené stříbro ve vodě tam teče. A peře je hučí. Les je černý, ale stříbrné nitě ho protkávají. Naše hlasy se stišují. Hoši šeptem něco mluví, ale já je neslyším. Já mám svůj podivný sen. Já slyším hlasy staré, již dávno zmlklé. Ano, jsou tady. Jsou tady stíny těch, jimž mladá léta již odešla. Kolem mne se kupí, usmívají se a ruce podávají. Jsou to jen jejich stíny, já to vím. Jen já z nich jsem živý. Jen já jsem zůstal takovým, jakým jsem byl tenkrát. A jak dlouho se nepromění ve stíny ti živí, kteří tu tiše šeptají a nevidí, že v bdění sní. Slíbili, že dlouho. Šípáci, hlupáci, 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 Šípáci, halo, šípáci, halo.